Jděte do piči, kámo, se na vás, já to vypnu. No, v piči, počkej, hej, tak já mám mu taky, dáte jeden, ať má do zásoby. Ať má dva. Já jsem ty díky vyhodil, to je v piči, kámo. Ty jsi v piči. Takže celý dům budem tahat jenom dva tve, na těm chtěl říct. Jo no, Jirka dobáš to. Berete kámo po pár tisíc víc, ty vole, abyste se neposrali, ty vole. Kámo, po desetka to není pár. Jsi tady? Já už jdu, kámo. Kámo, už jdu. To trvá, kámo. Už jde, kámo, už jde. Ježiši Kriste, kámo, jste ty vole, Jesus Christ. Fotka doma, protože v gymu napíšu se to. Kdo jsem psal, kámo, to je wow. Ne, asi, kámo. Jirko, actually. Aaaa, pičáva smrta, Telas. Telas, kámo. No tak, ty vole, pro mě úplně nic, jako Jirka by to zabíjel tady den. Jo, Jirka by to zabíjel. Pěkně se posvítím na tvůj mikropenis. Jo. To je napravo, takže se rozšetká. Já sám mám nosek nosoru, že jo, kámo. Ukaž mi to ještě. Jdi do piče. Co je dobrý do renče? Kuj, tell me, tell me. Bože, Jinx. To je Derek Sabota. Brown. Alistar, může být, chodeme. Ty jsi úplně hloupejka. Ty jsi úplně debil, kámo, jakáš Jinx, kámo. Tak to asi nepiktuji, že mi ji sebral ty grifle, ty jo. A já jsem říkal, že já piknu Jinx. A já jsem říkal, že to piknu. Ty bude tady zaostalej. Ježimaria. Ty král, se tě tam asi dojde kerička, ty král, ty bude hloupé, ježiš. Ne. Jsem z toho měl akorát. A. Jo, jo, kový, kový. No fucking way, kámo. Těm letím, kámo, ať tam mega bá ještě poletuju, ale. Tak si trenér do Ačka vytáhl. Skoč do tarety. Že jsem byl v krizi, že jo? Taky nebyl, ale mě popsalí. Joj. Kubí, kubí. Jdem se zvora, vole. Já jsem tady tebou. No, ne, ne, kubí, kubí, ne, kubí, ne. Wow. Vole. Za raketo. Čo střelal? Kam letíš, vole? Kam to ti? Já jsem ty zase rodinu. Jirka by byl ještě v tý první fejce, kámo. V tom zabíjení mobu. Víš, že drž si hubu to hráči, jste ještě ty kundo. Až do sprchy, kámo. Tak jde do píči, vole. Tak tady toho bossa Jirka hladil třeba půl dne, kámo. Jsem stál tak na piču anglu, kámo, vole, že... Zači, ježišmarja. A Darius, fighting, fighting, ty vole, don't die, don't die! Neumírej, prosím. He doing good, he dead. I need help, maybe? I delete it, little bit, just little bit. Delete it, second one, never mind, no stress. Nemám stres žádnej, don't feel pressure. Jakože necítím žádnej tlak, vole. Ah! Dodge. Maybe jsem naváčkoval do námi vlny, no? Ale just maybe. Not sure. Dobrý, utoč se. What the fuck, mě hoří nůž? Vidíš tohle, ne? Mě hoří nůž? Vidíš to? To ne? No. What the fuck? Proč jsem byl ty opuje, ty krá? Tvena, to je moje! Tvena, to je moje! To tam v píči, ale. No. Maxuje savačko, viď? Jo. Jako co si budem, víš co, já jsem úplně... Moc toho nevrhal toho za čempo, ale jak můžeme vidět, jako tak nejsem žádná vlastnilka zasraná, že jo? Jo. Bylo vidět, vole, že zkoukal, jak jsem to hrál, ty krávo. Právě. Jednou se to zahrál a už jsem se to naučil taky, kamaráde, ani jsem to nehrál já, vole! Víš, like, I didn't play, vole! Jedna, dvě! One, two, vole! One, two, three! Tam máš štěstí, veď domácí, to je krása. On je z Karlových varů? Z Mariánek. Z Mariánek, aha. Tam byl John, ne, Mariánek. Ne, just joke, kluc. Jakože vtip. Čau. Ale to už bylo asi jako moc. Jakože hoj tu váčka, ho. On ti Karoli pomůže. Nice, well played, panda.
Panda, prrrra. Agresivní panda. Kokot napsal, ok, fuck off.